Víte, kolik potřebujete peněz, kdybyste náhodou skončili na invalidním vozíku? Já vás zdravím, moje jméno je Michal Doubek a dnes se podíváme na to, jakým způsobem stanovit pojistnou částku pro případ invalidity. Invalidita je riziko, které většině z nás může způsobit velké finanční potíže. A v případě, že si identifikujeme riziko invalidity jako problém pro mě nebo pro naši rodinu a pro náš rozpočet, v zápětí bychom měli zjistit, jaký to může mít pro nás finanční dopad a jak se proti tomu zajistit. Tak, jak jsme se bavili i v předchozích videích, když jsme řešili, jestli vůbec potřebujeme životní pojištění nebo jak stanovit pojistnou částku pro případ smrti nebo pracovní neschopnosti, tak úplně stejně budeme postupovat i u rizika invalidity. V prvé řadě vždy si musíme položit jednoduchou otázku. V případě, že bychom dnes skončili na invalidním vozíku, a samozřejmě musím zaklepat, ne že bych to někomu přál, ale v případě, že bychom skončili na invalidním vozíku a nemohli bychom dál chodit do našeho zaměstnání nebo dál podnikat, Jakým způsobem to finančně ohroží, ohrozí náš rozpočet? Co to pro nás bude znamenat? To je první otázka, na kterou vy musíte najít odpověď. Pomůže nám samozřejmě k tomu i to, že máme vypracovaný rodinný rozpočet, který jsme si dělali pár měsíců zpátky, dám vám ho opět do infokarty. A tam totiž jednoduše můžete nasimulovat, jak ta situace bude vypadat. V případě, že stát vám přizná invalidní důchod, tak vy musíte samozřejmě předtím zjistit, jak velký ten důchod může být. Já vždycky počítám s nějakou průměrnou částkou a průměrný důchod invalidní pro třetí stupeň tak je zhruba 10-11 tisíc korun, což samozřejmě záleží, kolik jste předtím vydělávali peněz, kolik jste odváděli na sociální pojištění a na základě toho se dá i dnes jednoduše spočítat, jaký by byl zhruba ten váš invalidní důchod. Ten já samozřejmě si naťukám do toho rodinného rozpočtu a okamžitě se mi to projeví v nějakém volném cashflow, jestli i přesto, že do příjmu přinesu pouze 10 000 Kč měsíčně, tak jestli ta rodina je schopná vyžít z těchto příjmů či nikoli. To by byla příjmová stránka. My se musíme podívat ale i na stránku výdajovou, protože pokud skončíme na invalidním vozíku, tak to pro nás znamená určité výdaje navíc. Nejenom, že se nám sníží dlouhodobě náš příjem, ale také se nám zvýší pravidelné výdaje, například na různé léky, pomůcky, asistentku a podobně. Většinou se udává, že zvýšení těch standardních výdajů měsíčních je zhruba o 20-30%. Takže vy si můžete těch 20-30% navýšit v tom rozpočtu, aby se vám to promítlo v tom Volném cashflow. Ale krom pravidelných výdajů tu máme samozřejmě i nějaké jednorázové výdaje, například na pořízení invalidního vozíku, různých pomůcek, změny bydlení nebo rekonstrukce stávajícího bydlení tak, aby to bylo bezbariérové a, a podobně. A tímto způsobem my se snažíme vyčíslit ten finanční dopad kolik nám vlastně v tom rozpočtu bude chybět a kolik potřebujeme mít peněz nebo případně jakýsi pasivní příjem, tak aby jsme byli schopni dál žít a případně si splnit finanční cíle, které jsme si, které jsme si stanovili. Je důležité si uvědomit, že invalidita je úplně to nejhorší, co se nám v životě může stát. Například v porovnání úmrtí, tak minimálně mě, pokud zemřu, tak už to bude úplně jedno, mým pozůstalým asi ne. Ale v případě invalidity si musíme uvědomit, že můžeme být do konce života, to má v mém případě například 40-50 let, odkázaní na invalidní vozík, kdy nebudu moc chodit do práce, nebudu moc vydělávat peníze. A to může být velký problém a velká zátěž pro tu rodinu. Další věc, se kterou je potřeba počítat, je to, že nejsme si jistí, nebo nemůžeme si být jistí, jestli manželka bude dál chodit do práce, nebude, bude se o ně starat, co děti. Musíme vždycky samozřejmě vzít v potaz, jestli máme děti, jestli je na nás někdo finančně závislý, jestli se o nás může někdo postarat, to znamená, jestli třeba pokud jsem sám s dětma, tak jestli mám rodiče, kteří mě s tím můžou následně pomoct, nebo budu muset si zaplatit nějakou asistentku. V tomto případě je dobré určitě si rozepsat více scénářů, co vlastně to riziko může ohrozit a co já všechno budu muset vyřešit. A samozřejmě nepočítám to, pokud mám například hypoteční úvěr, tak v prvé řadě bych se měl snažit aby v případě invalidity, tak jsem dostal tolik peněz, abych ten hypoteční úvěr splatil a ještě měl nějakou rezervu navíc, aby mi to zbylo. Je důležité nepočítat pouze s těmi jednorázovými výdaji, ale opravdu a apeluji na to, že pokud na tom vozíku budete další 40-50 let, tak vám může chybět například v průměru, když se to spočítá, tak v průměru většině lidem chybí tak 6, 7, 8 milionů korun do konce života. Ty samozřejmě nepotřebujete hnedka, to znamená, můžete dostat menší částku, tu můžete nějak zainvestovat, tak aby vám z toho potom se vyplácela určitá renta a ta vám právě pokryla ten výpadek toho příjmu. Při pojištění invalidity většina lidí nemá ve smlouvách životního pojištění. Takže jako první krok ji doporučuji se podívat, pokud už máte životní pojištění, jestli riziko invalidity máte kryto. A, a, musím říct, že kdyby většina lidí měla připojištění pouze na invaliditu, tak by měla lepší smlouvu než 90% lidí kolem nich. Už v minulých videích jsem říkal, že většina lidí si připojišťuje hlouposti, které nepotřebují a které nemají tak velký finanční dopad. Riziko invalidity je první a, první a nejdůležitější riziko, na které bychom se měli zaměřit. Takže už víme, že v prvé řadě se musíme podívat na to, jaký finanční dopad to riziko pro nás může mít, snažit se ho vyčíslit, vyčíslit si, o kolik budu mít menší příjem kolik budu potřebovat například jednorázový peněz, kolik peněz už mám dnes například na účtech nebo v nějakých investicích a podobně a na základě toho se snažit přijít na tu pojistnou částku. Až následně můžu jít hledat určitý konkrétní produkt nebo konkrétní pojišťovnu, kde si to riziko pojistím. V příštích videích si rozebereme i další připojištění, které se můžou objevit v životním pojištění. Já vám budu držet palce, aby se vám podařilo si vytvořit pojistný plán, který odpovídá vašim potřebám, případně abyste si našli finančního poradce, který vám s tím pomůže. Pokud například se budete chtít na něco zeptat nebo máte nějakou zkušenost s životním pojištěním nebo s finančním poradcem, dejte mi určitě dolů vědět do komentářů. A já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Ať se daří.